Tak takové smíšené pocity, protože ta první třetina z naší strany byla poměrně slušná. Podařilo se nám tam dát dva jednoduché góly. Problematicky jsme inkasovali. Ta druhá třetina byla jako hodně z naší strany mizerná. Jako samozřejmě domácí pracovali velice dobře, ale my jsme si v druhé přestávce řekli určité věci, které potřebujeme dělat, a dobré bylo, že jsme cítili hned gól, já nevím, nějakých 15 vteřin po začátku třetí třetiny v přesilové hře hned z protiútoku, a to bylo pro nás osvěžení, takže potom se přidali ještě dva góly a to rozhodlo. Pak jsme takovou umnou branou hrou jsme si ten výsledek pohlídali a já jsem rád, že vlastně my jsme v šesti dnech odehráli tři těžké zápasy, a já jsem rád, že jsme v té třetí třetině jsme to zvedli, ten prapor, a pracovali jsme velice dobře. Z toho útlumu té druhé třetiny jsme se dostali, a já musím poděkovat a pogratulovat klukům do šatny. My jsme se ani nenadechli a prohrávali jsme po 2,2-0. Jak říkal tady kolega, dvě jednoduché cely se prohrávají 2-0. Podařilo se nám vrátit do hry kontaktním gólem na 2-1 na konci třetiny. Šli jsme za stavu 2-1 do kabiny. Na druhé třetině jsme začali pohyb, zložili se na puku. Podařilo se nám obrátit zápas na 3-2. Bohužel absolutně hloupým, nedisciplinovaným faulem 30 sekund do konce, ještě když jsme jeli 2-1, jsme darovali soupeři přesilovku, ze který se mu podařilo ve třetí třetí minutě po 15 vteřinách. Čtvrtý gól. Nám tam prostě chybí trošku obětavosti. Soupeř nám zblokuje každou, já nevím, druhou celu. Nám se kvůli tomu ani nechce střílet. Bohužel soupeř napsáhne, my se rozestoupíme. Gól na 4-3, pak na 5-3. Pak jsme tu hru trošku otevřeli, pak jsme chtěli vyrovnat. Byly tam ještě nějaké šance, tam jsme mohli padnout další góly, a potom soupeř se jenom pohlídal a my jsme prohráli 5-3.